Strana dvě, cvičení tři. Přečteme si zadání. Čtěte čísla. Mhm, on to někdy při těch velkých číslech bývá problém, takže jak to uděláme? Já vám vždycky nechám chviličku čas, abyste si mohli vyzkoušet přečíst to číslo a já ho potom přečtu. Ano, takže vy. 10 tisíc jedna. Dvanáct tisíc deset. 36 100, 42 112, 82 90, 39 68, 73 25. padesát čtyři tisíc devadesát dva, dvacet osm tisíc šestset sedmdesát tři, šedesát dva tisíc osmset sedm, sedmdesát šest tisíc pětset čtyřicet devět 98 745. Tak někde to byl možná trošku jazykový oříšek. Pozor na ty nuly. Jo, jedna, co čteme, co nečteme, no ale já si myslím, že jste tohleto cvičení velice dobře zvládli.